Ahoj, vítám vás u dalšího dílu pletení z gumiček. My si dnes ukážeme, jak udělat takovou ozdobičku, když za chvíli budeme mít Vánoce. Můžete si to udělat v jakýchkoliv barvách. Já si to udělám v modrý a zelený. A budeme potřebovat gumičky, stav a háček. Začneme tím, že si náš stav nastavíme takhle. A můžeme začít. Vezmeme si 2 gumičky a takhle uděláme takovou divnou osmičku. Další 2 a zase uděláme divnou osmičku. A tentokrát od spoda nahoru. A naposledy vezmeme 2 gumičky a uděláme divnou osmičku. Aby jsme tam měli takovou jakoby hvězdu. Dá se to tak říct. Teď máme 1 řadu. Budeme těch řad dělat 8. Pak vezmeme modrou gumičku a dáme sem. A takhle uděláme celý kroužek. Na kameře to nejde moc vidět. Takhle. Budu dělat trošku blíž. A poslední. Takhle. Vezmeme háček a tady tu spodní zelenou gumičku takhle přendáme. A takhle zase všude. Když se nám takhle vyhákne gumička, normálně ji tam zase v klidu nasadíme. A pokračujeme. A poslední. Tak. Takhle bychom zatím měli mít. Pak vezmeme zase zelenou gumičku. Teď děláme 3. řadu. A takhle zase. Budeme dělat. A vlastně teď děláme, co se pak bude dělat, opakovat. Tak. Pak zase vezmeme tady tu modrou spodní a přendáme. Tady taky. Přendáme. A takhle zase po celém kroužku. Pak vezmeme zase modrou a uděláme kroužek. A takhle pokračujeme pořád. Teď děláme 4. řadu. Ještě nám chybí další 4. Tak. Zase vezmeme spodní zelenou, přendáme a takhle všude. Vždycky musíme brát 2 gumičky. Pak zase zelenou, jdeme dělat 5. řadu. A takhle si jich uděláme 8.
Teď jdem dělat 6. řadu. Zase modrou gumičku. A zase jdem dělat kolem dokola. Zase zelená gumička, 2 zelené gumičky. Takhle. Teď jdem dělat 7. řadu. A teď jdem dělat už tu poslední řadu. A zase zelenou gumičku. Takhle bychom měli mít. A tady takhle máme 2 gumičky. A my vždycky vezmeme tu spodní, tuto a takhle ji přendáme. A takhle všude. Můžeme si pomoct háčkem. Tady zase 2 gumičky. Nabereme. Tady taky. Takhle. A teď by nám tam takhle měla být 1 gumička. Všude, tak mi to takhle všechno dáme na háček. Tak. A vyndáme. Máme takovou ozdobičku. Tak, vezmeme 2 zelené gumičky. Takhle. Dáme na háček. A tuto všechno na to přendáme. Takhle. Pak zase 2 modrý. Takhle klasicky pleteme.
Tady máme takhle 4 gumičky. A ty 2 spodní vezmeme a takhle předáme a utáhneme. A máme hotovo. Tak na viděnou.